3400 metrů a krátce po pokynu byl dostih odstartován, takže 10 účastníků na překážkové dráze, čeká je první překážka, tribunní stop Intiquila v čele dostihu, na druhém místě Fantastic Life, dále potom Arapa, Alianika a Purple Heart, následuje Usalan, Prince Elda, Fragment of Cities, Live Hamid a to uzavírá Fermio, který ztrácí na tu hlavní skupinku zhruba 3-4 délky. Tady mají za mnou další překážku, živý plot, v čele dostihu Fantastic Life, podále Intiquila, následuje Rafa a Purple Heart, Usalan, Alianika. Živý plot tuto řádu. A po prvních stovkách metrů se nám pole docela roztáhlo. Fantastic Life ze staré Ukrále Matyášovské hradiště se Zdenkem Bodlákem v čele. Poměrně slušné tempo toto dostihu. Dále Intiquila, dále Rapa, Arianika a Usalan, dále následuje Live Honey, Prince Elda, Fragment of Ceres a Fermio, tribunní skok podle v tomto rozstihu. Rapa tam měla na rozkoku problémy, nicméně František Vávra to zvládl a pokračuje na čtvrté pozici v rozstihu. Intiquila se ujela opět tempa, Fantastic Life na druhém místě, Rianika Rapa, dále Live Honey, Purple Heart a Usalan, dále Prince Elda, tato hlavní skupinka se nám více vyrovnala s prácí Fragment of Ceres, který možná ztrácí i na skocích, nejenom v těch rovinových úsecích. A Fermio. Oni mají za sebou Bullfinch a předtím gumový Bullfinch. Černostu Intiquila a Fantastic Life. Dále se vstupem zhruba 4 délek Rianika a Live Honey. Prince Elda se lepší pozici. Posouvá se v tuto chvíli vnitřkem na páté místo, ale je tam vyrovnaná skupinka, ve které ještě Usalan, Purple Heart a Rapa, anglický skok. A koním zbývá do cíle ještě více než jeden okruh. No, uvidíme opět absolvovat stejné překážky jako v tom předchozím okruhu, tedy počínaje tribunním skokem Intiquila. Samozřejmě velkém z jezdeckého klubu Janubí Maňáskovi Škrášková. A v tuto chvíli opět Fantastic Life, Rianika, zůstaje LKCZ s Adamem Eliášem na třetí pozici, ten minulý týden v Pardubicích poprvé v kariéře zvítězil. Uvidíme, zda se povede tady v Brně. Fantastic Life se posouvá na třetí místo, dále Usalan, Purple Heart, dále Rapa, Prince Elda, ztrácí Fermio a Fragment of Ceres, zdá se, že ani Prince Elda, pokud se nic mimořádného nestane, tak nebude stačit na ty nejlepší v tomto dostihu. Fantastic Life v čele dostihu a Live Honey v tuto chvíli na druhém místě. Živý plot Tuřán, blíží se nám pomalu závěrečná fáze, Fantastic Life se pomalu druhou stopou dotahuje na u vedoucího koně, kterým je Fantastic Life se Zdenkem Bodlákem, v sedle Live Honey je Jan Kratochvíl. Fantastic Life a Live Honey, vedoucí dvojice, která nám jako první zatočí do prostoru cílové roviny, dále Rianika, Intiquila, Purple Heart a Usalan, 200 metrů do cíle, blíže k bariéře Fantastic Life a z nějšku ještě utočí Live Honey, vedoucí Fantastic Life do cíle, zdá se, že na Fantastic Life 3 první, na druhé cíle Live Honey, Intiquila třetí, na čtvrté pozici Rianika a na páté místě Purple Heart, dále Usalan a Rapa. A do cíle se nám ještě blíží dvojice Fragment of Ceres a Fermio.